Ahoj, já vás všechny zdravím. Chtěla bych se s váma podělit o takovou jednu situaci, že jo, která se mi stala a musím teda říct, že to nebylo úplně košer, protože já se docela netajím tím, že jsem taková princezna blběná, ale to, co se mi stalo nedávno, tak to už překračuje všechny meze, protože to byl teda masakr. Já jsem totiž byla s kamarádkama, že jo, na Stodolní a tam jsem se seznámila s takovým jedním mladým, krásným, atraktivním, vysokým blonďákem a ten mě zatáhl k sobě domů a strávili jsme spolu hezký večer a taky i bouřlivou noc, že jo. No a když jsem se ráno probudila, tak mi zrovna šeptal do ucha, že klidně ať spím dál a že on půjde do práce a až se probudím, tak stačí, když akorát zabouchnu dveře a že všechno bude v pořádku. No tak jsem se krásně prospala, že jo, probudím se, ráno jsem si zašla na záchod, protože holka si sedne a uvidí, že jo, tak jsem to měla trochu na díl, aspoň jsem si trochu pořešila SMSky a e-maily, že jo. No a akorát, že když to skončilo, tak jsem zjistila, že splachovač nefunguje, protože v nádobce není voda. No, takže říkám, pane bože, to by byl trapas, to tam přece nenechám všechno, že jo. Tak jsem teda zkoušela hledat po bytě, v první řadě teda kýbl, no ale zjistila jsem, že nefunguje ani vodovod. No tak říkám aspoň kytky, kdyby tady byly někde kytky, tak voda, že jo. Ne, ani voda na kytky, ani pivo, ani minerálka, ani voda v ledničce, ani kola, dokonce ani mlíko. Říkám, jak z toho ven, ježišmarja, to je trapas. No naštěstí mám psa, takže nosím pořád v kabelce takový igelitový sáček, tak jsem to všechno pracně nabrala do toho sáčku, oblíkla jsem se a že půjdu. No akorát jsem ještě si říkala, no mohla bych nechat na něho vizitku, kdyby si to Kanec chtěl zopakovat. Tak jsem vizitku položila do kuchyně na stůl a jdu, zabouchnu ty dveře a vyšla jsem z baráku a u popelnice mě polil studený pot, protože jsem teprve v tu chvíli si uvědomila, že jsem nechala ten igelitový sáček s tím kompletním obsahem na tom kuchyňském stole vedle té vizitky. No, myslíte, že mi ještě někdy zavolal? Nezavolal. Tak hezký večer.